Tak určitě byli, ale já jsem se asi moc nepotatil v tom zpěvu nebo celkově jako kvůli dědovi a prostě ani mě to nějak moc nechytlo, nebavilo mě to, já už od malička jsem s balonem furt si kopal prostě za barákem a takhle, takže sice jsem zkoušel třeba hrát na kytaru nebo takhle, ale vůbec mě to nějak nelákalo, vůbec jsem si k tomu nenašel cestu a myslím, že jsem za to rád, že jsem takhle si vzal ten balon a vydržel mě to takhle. Teďka krotím čtvrtou sezónu a za ty tři sezóny se nám podařilo vlastně hrát Evropskou ligu, což jsem se všel kvůli tomu taky. Myslím si, že jsem se i prosadil. Zahrál jsem si Evropskou ligu, sice takový ten cíl, že prostě budeme bojovat o tu Evropu, to se nám teďka nepodařilo, ale doufám, že do budoucna se nám to podaří. A samozřejmě vítězové poháru, super poháru, to je všechno hezký, takže teďka prostě jenom makat a třeba ty výsledky přijdou. No, nebo. To bude, že jsme vyhráli pohár České pošty, to na to nikdy nezapomenu, protože to bylo pro mě první takový úspěch v kariéře velký a oslavili jsme to pořádně, takže to byly oslavy, na které nezapomenu. No. Tak určitě furt bojovat o ty příčky zajišťující poháry, buď ať to je Evropská liga nebo Liga mistrů. Prostě musíme se pohybovat nahoře, myslím, že tým máme dost kvalitní na to, aby jsme se tam pohybovali, takže určitě ta Evropská liga nebo Liga mistrů. No. Tam se asi nedostanu, i když neříkej nikdy, ale já jsem fanoušek Chelsea. Tak do Česi to bude asi daleko, ale stačilo by mi nějaký zahraničí, nějaká zkušenost zahraničí, prostě je to jedno kde, ale prostě změna života.
tady 5 sezon a vlastně dejme tomu jsem takhle nakoukl pořádně do velkého fotbalu. Sice jsem okusil ve Zlíně první ligu, ale pořádně jsem začal hrát a prosadil jsem se a vlastně tu možnost dostat jsem dostal od Jablonce, takže jim za to moc děkuju. A bohužel teďka přichází další část života a já se stěhuju teda a budu se snažit prostě prosadit i tam. Je to prostě další zkušenost. Jsem za to rád určitě, i když se mi to těžko opouští. Teďka, kdyby jsme postoupili, tak ještě těžší by to pro mě bylo, ale takový je život a každým rokem vlastně jsem si tady ten Jablonec oblíbil a líbí se mi tady furt, takže já doufám, že když bude volná chvilka, tak určitě zavítám sem na stadion za klukama, protože tady jsme byla neuvěřitelná parta. Řekl bych za to moje působení asi nejlepší parta a kluci mi pak přijeli k srdci a celkově jako bude mi z toho trošku smutno, ale to asi až později. No. Já jsem spíš takový kluk do party, že prostě mám rád srandu a do toho se budu muset dostat. Asi tam mluvit anglicky nebo dánsky, to chvilku bude trvat, ale kež by tam byla podobná parta a to mi ten příchod usnadní. Tak je to prostě posun do zahraničí, chci vyzkoušet i něco jiného než českou ligu. Myslím si, že jsem tady odehrál celkem slušné sezony, i když některé nebyly podle mých představ, některé zase ano. A přišla nabídka a já jsem na ničem neváhal a prostě jsem chtěl i sám odejít a prostě posunout se dál, jak herně, tak celkově lidsky. A kežby se mi tam dařilo a prosadil se a mohl třeba ještě nakouknout někam dál. Tak všem, co mě podporují, tak jim strašně moc děkuju za těch 5 let. Fakt si toho vážím, že jsem dostal tady šanci, ale na Jablonec nezapomínám a budu se rád vracet. Moje začátky v Turecku, vlastně jsem do toho letěl hnedka, protože jsem přestupoval v zimním období, kdy jsme měli volno, asi tento měsíční volno a v Turecku se hraje vlastně i přes zimu, takže vlastně po tom volnu jsem hnedka vstoupil do té ligy a myslím si, že jsem do toho vstoupil relativně dobře a zatím se mi daří. Tam bylo ještě toho času, kdy jsem tam přišel, tak se mnou byli čtyři Slováci. První půl rok to bylo super z toho důvodu, že to pro mě bylo jednodušší, jak se začlenit do kabiny a celkově do života v Turecku. Samozřejmě máme překladatele ke každému tréninku, ke všemu vlastně, takže mně stačí angličtina, ale samozřejmě se snažím nějaký slovíčka pochytit a dělám si to spíš srandu, ale když jde třeba o vážnou věc, tak použiju překladatele, který mi všechno přeloží nebo naopak. V začátku to prostě pro mě bylo, přece jenom jsem přišel z Dánska, kde to bylo klidný. Předtím jsem byl v Jablonci, kde to taky bylo klidný, ale pak jsem přišel vlastně do toho Trabzonu a tam je to divočina. Jsem ještě nikdy v životě nezažil, takže to město, že celkově to je posedlý fotbalem a myslím, že to patří mezi nejlepší základnu fanouškovskou celým Turecku. Ve volném čase samozřejmě to trávím s přítelkyní, která tam žije se mnou. Na druhou stranu já rád hraju na PlayStationu, takže když je volná chvíle, tak si zahraju na Playku. Ani bych neřekl, že by mi tam něco nechutnalo. Jo. Tam jediný, s čím tak oni mají ty jídla,
jsou hodně připraveni na ty deserty a na tyhle věci, je to hodně sladký, tomu se vyhýbám, ale celkově zdravá kuchyně. My tím, že jsme u moře, tak tam máme hodně ryb a vesměs ryby jsou takovým tím mým jídlem, který mám tam rád. Tak ve městě, kde žiju, tak tam máme takovou vyhlídku, jmenuje se to Bostepe. Je to vlastně vyhlídka na celý Trabzon. Vlastně Turci jsou specifičtí v tom, že rádi pijou čaj. A to je taková čajová oblast, kde si člověk jde odpočinout, sedne si a má vlastně výhled na celý Trabzon. Já bojuji o tu pozici každý sraz, snažím se hrát naplno, snažím se makat a vždycky doufat, že mě trenér vybere znovu. Vybavím si to a dokonce jsem tam byl donominovaný, protože nevím, kdo se zranil, ale pak mi volal, myslím, pan Vrba, že jedu na zápas a dokonce u toho byl ještě můj spoluhráč Martin Pospíšil. Vlastně zavolal nám obou, první teda volal mu, tak jsem mu pogratuloval a v zápěti hnedka volal mě, takže to bylo takový srandový, že jsme zrovna v tu dobu byli spolu, bavili jsme se o tom a nám to takhle vyšlo. Moc si to nespomínám, protože to pro mě byl takový menší šok, přece jenom je to sem každého fotbalisty nastoupit za českou reprezentaci a já jsem se hlavně snažil nic nepokazit a zároveň si to i užít. To bylo teďka nedávno vlastně proti San Marinu, kdy jsme vyhráli vysoko a hráli jsme v Plzni. Já zrovna ten zápas vzpomínám tak, že jsem měl tolik šancí, že jsem mohl klidně dát svůj možná první hat-trick, ale já jsem rád za ten první gól, který tam padl, trošku mi spadl kámen ze srdce. A byl to takový, ne že šťastný gól, ale podražený balón, který se vracel do vápna a já jsem ho vlastně z voleje nebo halvoje jsem mu prostě trefil a s pomocí golmana zaklal do brány. Thank you.
Fildo, takže tady tato je speciálně pro tebe, tak si to pořádně užij. Snídej, nestydí se, nebrání, dívka má. Když se v pevných pažích zahřívá, raní dech mě sladce opíjí. Révou, voní révou. Plodně nahá, trošku marnivá, se mi dává pro chvíli žní k poledním hrátkám. Nestydí se, nebrání, dívka má. Už je loukou pokosenou, už se stává v poledne ženou. V žitných klasech dozrává Morava má. Na polštář si večer odkládá zjemné mlhy blůzku utkanou a stmívá lampu, stmívá. Cítím zralost plodů v zahradách, když mě svádí, už znám ten smích jak cink od čbánků. Nestydí se, nebrání, dívka má. Už je loukou pokosenou, už si dívkou červánky ženou. Vůdí hroznou dozrání,